Tak my jsme strašně rádi za 3 body. Bylo to strašně těžké utkání. Kladno silný soupeř na puku. Držej puk ve třetině strašně. Blbě se jim ten puk odebírá. Tam se to dneska párkrát povedlo, ujeli jsme z toho nějaký ten break. Proměnili jsme ty šance a de facto ve třetí třetině jsme si řekli, že nechcem to jenom bránit, chceme hrát aktivně, bohužel Kladno svojí hrou silnou na puku nás donutilo k tomu, že jsme museli bránit. Naštěstí jsme to ubránili. Bohužel hráli jsme dneska jenom na 4 beky, na 5, ale pak se nám jeden obránce zranil. Administrativní chybou dneska nemohl zasáhnout do utkání Holí, takže jsme museli na 5 beků, to bylo těžší to utkání, fyzicky náročné. A my jsme nezačali vůbec dobře, soupeř tam měl nějaký šance, my jsme věděli, že mají velmi dobrou přesilovku tam s kloubou a s těma bohužel jsme je do těch přesilovek pustili, čím jsme ten nápor, který jsme chtěli mít, otupili, ten se rozplynul do ztracena. Druhá třetina to byla tragédie z naší strany. Jsme si nedali přesný puk, nahrávali jsme víceméně soupeře a ty jste k přečíslení, protože tam mají šikovný jaký ty hráče, tak nám dali góly. Se nebyli schopni dát gól ani do prázdné brány. Jo. V té třetí už to potom byla trošku křeč a když jsme tam ty šance měli, tak to chytnul ten jejich golman. Tak těžko k tomu něco říct, prostě byl to špatný výkon z naší strany. Jo. Ten zápas jsme měli vyhrát a nějaké dotahování tam to vůbec. Co jsme k tomu neměli dopustit, bohužel, můžu akorát soupeři pogratulovat. A chtěl bych poděkovat divákům, že nám fandili až do konce, že nás chtěli dohnat k tomu vyrovnání, ale bohužel jsme jim tu radost neudělali a sobě taky ne.